konečně dostal do severní části ostrova. Dalo se hezky, je to tady krásně zelený, je to asi tím, že tady víc prší než na té druhé straně. Tady je pláž, kde jsem se dneska poprvé vykoupal konečně, jinak všude je to zavřený nebo jsou moc velký vlny, takže se moc nedá. Tady krásný skalnatý pobřeží, to severní pobřeží je víc takovýhle než na tom jihu. A tady mám výhled na Pico del Teide při západu slunce. Trošku rozbouřený oceán. Se vykoupal v jednom z mořských bazénků, se to tady rozbíjejí vlny. Na Montaña Roya, nějakých 176 metrů nad mořem, vzhledem na oceán, východ slunce. Tady dole jsem někde spal, je to fajn noc, pobřeží bylo teplo, tamhle jsou dvě pláže vzadu, na té druhé jsem včera surfoval, to je dálenější a tady je výhled na Pico del Teide zasněžený. Stojím na vrcholu Guayara, 2718 metrů. Já když jsem šel na Pico del Teide, jak jsem začínal tady, šel jsem nahoru, tam jsem přespál a pak zpátky pod tou horu Kautu. Byl to dvoudenní krásný trek.